Takže ahojte všichni, dneska to bude Toka Boka série prostřední. Jakoby, to mám říct. To mám říct, takové jakoby prostřední neviditelná sestra, malá sestra, jako takové, že nejsou někdo jako ty rodinky. A jestli nám to rodinka moc to dělá, no tak třeba vůbec nemám tam nějaké jídlo, třeba tam vůbec žádné jídlo tam nemám, ne. Takže doufám, že vám to nebude vadit. Jdeme nahoru. Chcete vidět ty postavičky, které jsem vytvořila, jo. Za chvilku vám je ukážela jsem to jináčte. A protože mi se zdá, že tam jedna z postaviček není. Koukneme se tam. Mám tu postavičku, to je Melissa, to je se jako nebudu všímat. Nebo tohle? Počkej. Tyhle se nebudou všímat. Tady potřebuji to oblečení trošku změnit. Tak, ty se nebudou všímat. To je Melissa. Tohle je Maruška. Tak to bude třeba třeba Lenka. Hotovo. Takže ten dům. Půjdu domů. Mají prázdniny. První díl je to, jo? Tak. Proč nemůžu jít? Ty se. Nikdy. To je oblíbenec, jo? Třetí je tak. Ne. Tak? Kde je? Jo, tak jsme jako nehledí, jako to jsem žádala, aby byl k sobě. Tak jen běž jako za chvilku. Takže, kde má jediné oblečení je tohle. Běž do pokoje a ve vše, že ona má tady ten pokopený hečí, jak má každý, ale takhle jsem to musela udělat. Potom všichni kromě Vany. A proč? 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 Ne, já to taky nebudu sekr. Tak neběžte, my půjdeme, že? Já, my půjdeme taky. Budeme nakupovat.
Ne, já si nejdu nakupovat, jo. A my ať si nebudeme nakupovat miminko. Tak jo, běž, do pokoje, já už půjdu do pokoje. Tady mám svůj pokoj. Kde to je? Tak si vemu svůj iPad a jdu k tomu. Ježíši Maria, mi to nejde táhnout. Tak já chceš pomoct? Ne. Tak jo, můžeme. Tak jo, pojďme. Je. Tady budeš nesmínkat, jestli chceš. Jo, tak jo. Jo, ty něco koupit. Já bych chtěla asi, jak se to jmenuje? Hello Kitty, tak já ti to tady dám. Tak jo, já jsem ti přinesla tady 3, jak je byš. Já chci všechny, tak si je zkus. To mi nejvíc chutná. To mě tak, já se tady nechám, že jsem moc jedla. Takže tohle, jo. Dobrý. Tak jo. Nechci říkat, že se nebarvení vlasů. Fakt. Nechceš? No, tak já si nejsou tohle. Neviděl. Tak jo. Ne, ještě tablec musíš vzít. A budeš mít pokoj. Fakt, já mám největší pokoj, že vše skoro. Jo, máš? Tak já můžeme jít. Ještě počítat. Chceš taky? Je, to bude teda. To nejde. Jdu k tobě, tak jo, tady máš. Mám si svůj iPad, já světně si tak. Já to jsem koukat, jsem si to koukat, jo. Toka, boka, jo, tak boka tu mám. Jdu si to koupit. Jo, ještě tohle. Je, to jsem nechtěla. Tak jo. Ještě tohle jsem si koupit, tohle. Koupili jsme si všechno. A stojí to, 500-400 tisíc korun. Já jdu asi pryč. Pojď. A ty pokoj ti musíme změnit. Jak změnit butarik? Nevidíš. Tak jo, změníme jim pokoj. Můžeš. Tak jo,